Takže ahoj všichni a já vás moc vítám u dnešního dílu mého podcastu The Coffee Chic Podcast. Já tady zase sedím a nahrávám intro, protože dnešní podcast bude opět rozhovor, bude to další rozhovor do mé halloweenské série, do mého spooktoberu. Dnešní rozhovor je opravdu dokonalý, mám z něj hroznou radost, myslím si, že je fakt skvělej. A bude to rozhovor s panem Jaroslavem Drábkem. Pan Jaroslav Drábek je vlastně členem nebo zakladatelem týmu EPRV 777, což je zkrátka pro European Paranormal Real Voices, že jsem to teďka řekla správně, což je vlastně profesionální český tým vyšetřovatelů paranormálních jevů a dalších podobných aktivit. Já jsem pana Drábka našla na internetu, když jsem se právě připravovala na tuhletu moji mini halloweenskou sérii a byla jsem z toho úplně jako what? Vůbec jsem nevěděla, že něco takového v Česku máme, což je samozřejmě skvělý po tom, co mi pan Drábek řekl, kolik případů už vyřešili a kolik jenom telefonátů mu denně tak jako průměrně chodí, tak je to naprosto skvělý. A já si myslím, že dnešní podcast vás opravdu naladí na tu správnou halloweenskou vlnu. Pro mě to je něco naprosto fascinujícího, naprosto úžasného. Víte, že já na tyhle ty věci věřím. A chtěla bych tady rovnou říct, že pokud jste někdo, kdo už dopředu víte, že na tyhle ty věci nevěříte, tak prosím tenhle podcast rovnou vypněte, vůbec se tím nezatěžujte, nepište mi, že je to blbost, že jsou to výmysly. Já na to věřím a věřím, že spousta z mých posluchačů taky, vzhledem k tomu, jak vás tyhle ty halloweenské série baví. Nicméně probereme to strašně moc. Jaroslav s vámi bude sdílet hrozně moc svých zážitků, svých zkušeností. Ukáže vám tady taky ty reální přístroje, které se na tyhle ty paranormální vyšetřování používají. Vysvětlí vám, jak ty přístroje fungují, proč je to není možné nějak nafejkovat, jak je možné, že je to jako reálný. Vysvětlí vám toho fakt hrozně moc a já jsem z toho teďka úplně paf. Budeme se bavit o různých druhách entit. Vysvětlíme se, které jsou nejčastější, jak je třeba možné, že se je lidi přivolávají. A budeme se taky bavit o Ouija boards, což jsou vlastně takové ty desky, skrz který můžete komunikovat s duchama. Budeme se bavit o vymítání, o exorcismu. Je toho milion, tahle epizoda je fakt hodně nabitá, takže asi bych to neposlouchala úplně večer, ale udějte si čaj, udějte si kafe, udějte si něco dobrýho k jídlu, posaďte se a užijte si tady tuhletu předposlední vlastně už halloweenskou epizodu The Coffee Chic podcastu. No a jo, užijte si epizodu, já se na vás budu těšit zase u té další. Takže ještě jednou dobrý den, Jaroslave, já vás ještě jednou vítám tady hrozně moc u mě v podcastu a chtěla bych vám moc poděkovat, že jste si na mě udělal čas a že jste přijal mé pozvání. Zdravím. Tak já bych se vás rovnou takhle na začátek chtěla zeptat, jak jste se vůbec k vyšetřování paranormálních jevů dostal, co bylo vaší motivací a hlavně mě by hrozně zajímalo, pokud by o to třeba měl někdo zájem, jak se vlastně týhletý kariéře vůbec jako člověk dostane, protože to přece jenom není úplně běžná věc, takže by mě zajímalo, jak jsi se k tomu všemu vlastně dostal. Tak ono to začalo už dávno, protože já vlastně si zabývám 29 let léčitelstvím, jo, pomoci lidem a tibetskýma mísama, ten můj záběr je hodně široký, jo, přes proutkaření, hledání vody a tady těhle těch záležitostí. No a prostě, když začal v roce 2005, jo, se začal vysílat seriál skupiny TAPS, jo, těch Američanů, tak vlastně mě to oslovilo, tak jsem se napojil na tu skupinu, jo, na toho Jasona Hivese, no a s kamarádem jsme se domluvili a říkám, hele, já bych s tím chlapem chtěl mluvit, jo, tak to byl můj takovej první krok byl, že jsme volali do Ameriky normálně. Jo, to se ještě nevěděl, že takovej hovor stojí tak kolem 2600 korun. Ty bláho. Protože jsme si pokecali, že jo, asi hodinku jsme kecali, jo. No a oni na základě toho našeho rozhovoru potom, že se jako zajímám tady o ty paranormální jeví, jo, tak jsem od nich potom dostal dárek, ukážu takhle na kameru, aha, jo. To je vlastně první ghost meter, který se ocitl v Evropě. Mm-hmm. Jo, K2, je to přístroj vlastně na tu identifikaci a komunikaci s entitama. Mm-hmm. Jo? A oni, jak, oni ho vymysleli, jo, je to jejich patent jako americký a já jsem se chtěl přidat tenkrát k ním.
Jo, říkám, tak přidám se k ním a oni mě to vymlouvali, že vlastně je to za velkou louží, takže to nemá smysl, jo, že ať tady si uděláme nějaký svůj, prostě nějakou skupinu. No a tak jsme založili 25. května 2005, jsme založili skupinu EPRV, jo, 777, což je Euro Paranormal Real Voices, neboli vlastně Evropská paranormální reálné zvuky nebo reálné hlasy, jo, protože jsme chtěli reálně detekovat, zaznamenávat a vysvětlovat vlastně tady tyhle ty jevy, které už tak nějak oni popisovali. Jo? No a tak jsme začali jezdit po nějakých takových případech, jo, a to byly takový ty první případy, kdy jsme byli takovou první vlašťovkou, že jo, protože jsme byli prvním týmem vlastně v České a Slovenské republice, kteří se tady do toho tak nějak pustili, jo. No a ono postupně to tak nějak přibývalo a od toho roku 2005 po dnešní dobu máme za sebou asi nějakých 600 případů už teď. Ty bláho. Jako výjezdů. Jo, nepočítám to, že mám asi 40 hovorů denně, kdy řeším lidem různý, pomáhám řešit různý problémy, které vypadají jako nějaká paranormální aktivita a pak se z toho vyklube třeba spánková paralýza, jo, nebo prostě nějaký jiný problémy, že ten člověk má, zvláště teďka v této době, jo, jak jsou všichni ve stresu lidi a tak. Takže to se právě zapotřebí odlišovat. To stejný, že třeba ty spánkové paralýzy způsobuje třeba infrazvuk od spodní vody, od pramenů spodní vody, který můžou jít někde v podloží, tak vytváří infrazvukovou vlnu a člověku to dělá problémy, že nemůže spát, může vidět různý úkazy, přízraky a tak podobně. Jo? Takže, nebo takový to ten, jak hodně lidi popisují ten stav té stuhlosti, jo? Kdy člověk je paralyzovaný doslova, tak vlastně mají pocit lidi, že jim něco jako sedí na hrudníku, jo? Je jim špatně a děsí se prostě, že vidí nějakou postavu nebo něco. Jo, ale nemusí to být paranormálního charakteru. Jo? Jasný. To mě teda také zajímalo, je to jedna z mých otázek, jestli se vlastně už někdy stalo, že byste takhle přímo třeba i někam jako dojel k někomu, kdo by si právě stěžoval, že má nějaký problémy s těmi paranormálními jevy a ukázalo se přesně nakonec, že to je takový to logický vysvětlení, jakože prostě kuna na půdě, starý prkna a tyhle ty věci. Se reálně stalo, že se tam jako až dojel a až na tom místě se to vlastně ukázalo nějak, nebo většinou, když dojde vyloženě k tomu výjezdu, tak už je to jakoby, že se opravdu něco děje. My jezdíme tam, kde už je to ověřený, že se tam něco děje. Jo? To znamená, ta komunikace je na úrovni, že ti lidi buď pošlou mail napřed, nebo zavolají, nebo napíšou většinou na facebookovou našu stránku, jo? Nebo na Messenger. A já se s nima spojím potom a vysvětlím jim za první, co mají dělat, aby nepodlíhali panice a strachu. Jo? To znamená, aby mohli udělat nějaké opatření. A potom teprve, až to opatření nepomůže a ten jev třeba trvá, nebo se i sklidní, ale trvá nadále, jakoby ve slabším jakoby intenzitě, no tak potom chystáme výjezd. Jo. Takže taky pak se stane, že třeba k někomu se chystáme třeba půl roku, jo, tři čtvrtě roku, nebo taky rok. Jo. Takže v každém případě to není, že někdo zavolá, sedáme do auta, nebo prostě najmeme si nějakého řidiče a hele, jedeme do Aše, tam něco řeší. Takhle to nejde. Jo? Ono, lidi by si ho představovali, ale ono to takhle není možný províst. To není naše práce, jako taková to nás neživí, tady ty paranormální jeví. Jo? My každý z nás máme nějakou činnost, nějaký zaměstnání, jo, prostě. Takže co nás živí, jo, a tady tohleto děláme pro lidi, jako pomoc, to znamená, že to děláme zadarmo, akorát, že vždycky ten řidič potřebuje uhradit náklady, co se týče cesty, to znamená benzín, plus nějaký tady ty, čili podobně, jak kdyby si člověk vzal taxík, nebo něco takového, jo. No a samozřejmě, aby taky někdo se o nás postaral, když jedeme tam
vyjede se v pátek, jo, a vracíme se v sobotu, tak přes noc a tam mohli v pohodě nějak přespat prostě a aby se postaral o ten tým. Většinou jezdíme třeba dva, maximálně tři. Jo. Máte vy nějakou vlastní třeba zkušenost z minulosti, která vás k tomu taky vedla, k tomuhle vlastně k vyšetřování těch paranormálních jevů? Mám určitě konkrétně s mojí babičkou, jo, protože když můj syn starší v roce, to bylo 87. roce, tak měl problém, jo, chytlo slepák a tak když jsme zavezli do nemocnice, tak se mě tady v pracovně přede mnou se mě zjevila babička moje, která byla v té době mrtvá dávno a oni nemluví, jo, oni jenom vám říkají do podvědomí přímo informací a můžou ukázat, jo, takže ona jenom ukázala takhle do pokoje, jo, a řekla mě, že teda mu hrozí velký nebezpečí. On v té době tam jako, on spál, bylo to v noci, jo. No a já jsem tam utíkal a on chudák měl velký bolesti, jo. No tak jsme sedli a jeli jsme do nemocnice a byl to zánět slepáku jako hrom, jo, tak tu slepáka vzali, vrátili jsme se zpátky a ono to ale pokračovalo. Druhý den, jo, když jsme mysleli, že už všecko je zažehnaný, že je v pořádku, tak ona řekla, že ne, že mu hrozí nebezpečí. No a on pak měl vlastně, následně se mu rozvinula, měl lymfoblastickou leukemii. Aha, Ježiš. Takže tam bylo jako takový dost nepříjemný stav, ale překonalo se to a ve spolupráci s lékaři a vlastně díky tomu, že jsou léčitel, jo, a ještě, že jsou žák dětka kořenáře, jo, tak vlastně jsme na tom makali a i, že jsme to nabíjeli, dodávali jsme nám energii a výsledek byl ten, že prostě kluk dneska je v pohodě už a všechno dobře dopadlo. Jo? To je dobře. Ale tu babičku jsem viděl normálně tak, jak vás teď vidím na obrazovce, tak ji jsem viděl takhle, seděla naproti mě tady a tomu se říká, to je zjevení. Jo? Protože mám teda na těch stránkách mojich, to jsou jo, na těch heprv777.cz, tak na tom webu tam je nauka o entitách a duších. Tuto nauku jsem vypracoval za těch 16 let a jsou to naše praktické poznatky, žádná Wikipedie a takovýhle věci, ale jsou to naše poznatky tak, jak ty entity, jak se s nima člověk setkával. Dobře, my neřešíme tam nějaký přivtělený duše, jak se říká, čili přivtělený duše, když jsem o tom začal, jsou vlastně reziduální zbytkový energie po někom, kdo už tady není. Takzvaní ti přisedlící a přivtělený duše, diskarnáti a takhle se tomu říká. Ale ve skutečnosti to nejsou entity, protože ty entity tam pak jsou ti duchové, jak se říká, ty jsou po smrti, který tady zůstanou, to jsou takový ti čerství po smrti. Jo? Většinou mají bílou barvu, jo? Bílou, takovou poloprůhlednou. No a pak jsou další typy entit, který když ta duše tady zůstane po těch 54 hodinách a zavře se ten portál pro odchod do světla, tak pak jsou další a těm se říká revenanti, jako navrátilci. Jo? Je to jako z francouzského reveno, jako návrat. Jo? Takže ti tady zůstávají a ti se liší od těch duchů, od těch prvotních, že můžou mít jakýkoliv i jakoby projevy technického rázu. Jo? To znamená, oni jsou schopní vám, když jsou zruční v tomto a naučení, tak jsou schopní napsat třeba na obrazovku vzkaz na monitor, jo? Nebo pohnout předmětem, jakýmkoliv předmětem, židlí, jo? Čímkoliv prostě. Záleží ale, kolik mají k dispozici energie. A s těmato entitama se dá samozřejmě komunikovat, jo? Ale ne přes nějaký médium, protože komunikace přes nějaký médium nějakého citlivého člověka, který je vnímavý, je možno přes takzvaný protonační pole, jo? Toto doporučuji všem si přečíst knížku, jmenuje se to
je to Břetislava Kafky, je autor a jmenuje se to Nové základy experimentální psychologie. Uh-huh, uh-huh. A tam je o tom protonančním poli. Jo, tady o tom to tam je krásně. Bych to napsala pak do popisku. No vy jste vlastně teďka úplně sám odpověděla na jednu z mých otázek, protože já jsem si všimla týhletý vaší záložky na webu a hrozně mi to zaujalo a úplně fascinovalo, kolik vlastně jako těch entit vůbec existuje, že já si myslím, že jsem třeba věděla o 4 druzích a je jich fakt mnohem víc. A tak jsem se vás taky chtěla zeptat vlastně, jestli byste mohla říct, které jsou třeba nejčastější, se kterými se jakoby setkáváte, a nebo naopak úplně jako nejzvláštnější, a nebo třeba i nejnebezpečnější. Nejznámější a zároveň i ti takový nebezpeční jsou vlastně ti revenanti, jo? Mm-hmm. Protože oni čím jsou tady delší dobu, tím jsou zkušenější, ale vždycky oni nechcou škodit nebo ubližovat lidem, jo? Oni mají záměr. Mm-hmm. Jo? Jedna úžasná doktorka, jmenuje se Denningová, ale já takhle ukážu, hele, knihu, mm-hmm. jo? Duchové a její záměry, tak je vidět. Tahle knížka je obrovskou inspirací pro všechny, kdo se o to aspoň zajímají, nemusí to dělat. Jo? Protože říkám, dělá to ten, kdo na to má koule. Jo? Jo. Protože když na to člověk nemá, tak by se do toho vůbec neměl pouštět. Předtím důrazně každýho chci varovat, protože prostě dneska hodně třeba lidí, mladých, jo, do toho jde bez rozmyslu a ono tam jde o to, že to nese sebou vždycky nějaký úskalí. Jo, a to úskalí je v tom, že jakmile někdo si to přitahuje, tak jak třeba průšvihy nebo takhle, jo, tak ono se to na vás nalepí a teď nějak prostě to na vás ulpí, ale ne přímo na osobě. Ono to jde jakoby do rodiny, jde to po vašich přátelích, známých a takhle. Uh-huh. Jo? Jo. A to je jenom proto, aby člověk se z toho poučil, protože oni, když se nakontaktujou, tak vždycky jde o to, aby člověk nějakým způsobem, je to i o víře, nemá to nic společného s náboženstvím, je to o víře. Takže když vy budete přesvědčená, že stoprocentně je máte odvíst do světla, že jim můžete pomoct, tak je odvedete. Jo? Když to přesvědčení u člověka, ta jeho víra není prostě, ale je tam jenom chtění, tak vesměs tam dochází k tomu, že se to nepodaří, ale zvýší se ta, jak se říká, paranormální aktivita. Jo? Protože ono to je široký pojem. Ta paranormální aktivita, to může být tamhle, že zavrže podlaha. Jo? Taky takový vrchol je, že někdo veme přikrývku a stáhne u člověka, když spí. Jo. Jo? Uh-huh. To už je takový vrchol tyhle aktivity. Ale nedělají, že by někoho škrtili nebo to, ale to jsou naše vědomí jako vnitřní, protože ta entita, ona umí tvarovat elektromagnetický pole. Jo, je to dokonce měřitelný, je to zjistitelný, dá se to zjistit buď na termokameře, úplně v pohodě, protože entita má podobnou teplotu, tak jak lidský tělo. Takže ten duch není studený, jo, on má nějakou teplotu prostě a vyzařuje nějaký teplo. Proto se dá velice dobře zachytit termokamerou. Další věc, oni jsou vidět v infraspektru, čili kočka, která má schopnost vidět v tomhle tom spektru, jo, díky tomu, že roztáhne prostě tu čočku, roztáhne úplně jakoby naplno, jo, což my nedokážeme, proto člověk vidí entitu takzvaně periferně, jo, když to kočka ju vidí přímo, ale vidí i ve tmě, ale vidí tak do 2 metrů. Jo, dál ne. Má nějaký infrakamera, která vidí třeba do 40 metrů, jo? Jako prostě v detailech nějakých. Ale ta entita, protože je vidět v tomto spektru, tak se dá zachytit i třeba na nějaký citlivý foťák. Jo? Mm-hmm. Ale na mobilní telefon ne. Jo, protože mobilní telefon díky tomu, že má úžasnou elektroniku, ale má malinkatou čočku, jo? Jo. Tak to není schopen. Ale když budete mít foťák a budete tam mít pořádnej třeba 50 nějaký objektiv, jo? A budete to mít na stativu, jo?
a nastavíte dobře závěrku, nastavíte čas a všechno prostě ostření tak, jak to má být, tak jste schopná tu entitu zachytit. Mm-hmm. Jo? A existuje hodně fake takzvaných fotek, že jo, je to plný internet dneska, kdy jsou různý servery, které se zabývají tím, že vlastně dávají fotky a videa prostě takový fejkový, jo, že to není realita. To znamená, já jsem vlastně pro náš vlastně takovej partnerský časopis Záhady života, s kterým spolupracujeme už roky, kde vychází ty skutečné příběhy o těch paranormálních aktivitách v rodinách lidí, mm-hmm. jo, tak co tam dáváme, fotografie i ty články, tak všecko je podle skutečnosti, takže žádný fejky. To stejný videa máme na YouTube kanálu EPRV 777. Mm-hmm. Jo? A chci říct tady k tomu, že prostě, když jsme analyzovali fotografie do záhad života, do soutěže o velice slušný ceny, tak se přihlásilo hrozně moc lidí a my jsme s tím měli obrovskou práci, protože jsme museli analyzovat asi 4600 fotografií údajných parajevů. A teď se zeptám, kolik myslíte, že těch fotek bylo v opravdových duchů nebo entit, oni nesnáší to, když se říká duchové, oni to nemají rádi, jo. Mm-hmm. Takže entit, čili že tam byla nějaká silueta, vidět postaví nebo něčeho takového. Kolik myslíte z toho počtu? Můžete ještě jednou zopakovat to číslo jenom? 4600 analyzovaných. 4600, tyjo, tak jako já si myslím, že třeba, já budu hodně jako negativní, ale třeba 50 si myslím. Tři! Oh, ty bláho. Tři snímky vyhráli tu soutěž, jo, a ten zbytek, buď tam lidi dali, já to nazývám, nebo ono je to nazváno paraidolie, jo, a to je, když třeba vyfotíte listy stromu, ale váš mozek si tam vytvoří třeba obličej, postavu a ti lidi řeknou, jo, já tam vidím ducha. Druhý řekne, ne, to není duch, já tam vidím démona, jo. Nebo koukáte do ohně, fotíte oheň a v tom ohni najednou začnete vidět něco. Mm-hmm, jo? Jasně. Ale to je proto, protože mozek se ladí vlastně na určitý vlnění, který tam probíhá a tím, že my to spektrum neumíme rozlišit tak, jak kočka třeba, tak my za vším vidíme ducha potom. Jo. Zvláště, když se to fotí mobilem, že jo? Dneska mobily jsou čím dál víc dokonalejší prostě zařízení, ale neviděl jsem fotku ducha z mobilu ještě, jo, které bych řekl, ale z foťáku, třeba ze zrcadlovky, z flexarety, ze staré, jo, zrcadlovky, která tady byla už, já nevím, v 50. letech nebo 60. letech, jo, tak na té zrcadlovce jsem viděl opravdu fotografii, o které můžete říct, ano, tohle to vypadá jako nějaká postava, nějaký duch, jo. Nám se podařilo zachytit asi dvě, za těch 16 let dvě, jo. A můžu říct, že ty jsou fakt velice zajímavý, jenomže když máte potom někomu vysvětlovat, jo, protože nemá cenu, už jsem zjistil, že nemá cenu nic dávat, nějaký jaký poznatky na internet, protože se nadou hned hejtří, který hejtujou, jo, a prostě neblbost a to je fake a takhle, jo. Jenomže potom, když ten člověk, když s tím člověkem mluví jakoby osobně třeba, jo, a mám k tomu ještě další podklady, kterýma můžu jednoduše dokázat, že prostě ta situace tam probíhala takhle a takhle, čili že tam nikdo nebyl v tom prostoru. Jo. Další věc, že třeba ta postava na tom třeba v okně, která tam je, tak odpovídá postavě třeba někde ze zámku, která se vyskytuje v tom zámku na obrazu. Jo? Takovýhle fotky jsou, ale říkám, je to zřídka, kdy není jich moc a to stejný na videu, kdy zachytíte pohyb jakoby, takový jako většinou stín přebíhající, jo? Tak to je veliká, obrovská vzácnost, která se podaří jednou třeba, nevím, za 3 roky. Jo?
No, já jsem se chtěla zeptat, vy jste teďka několikrát zmiňoval vlastně třeba tu kočku, vlastně, že má vlastně to infravedení vidění a může tyhle ty věci zachytit na rozdíl třeba od nás. Jak, jakoby, jak byste vysvětlil takový to, jak se třeba často říká, že děti malí často ty entity jakoby vycítí spíš než dospělí? Čím je to způsobeno, nebo jestli je to vůbec pravda? Je to pravda, protože dítě ještě má mozek nastavený, jo, na vnímání vždycky tou nedominantní hemisférou, či tou hemisférou, která je pro ty zvláštní schopnosti. Než se zanese ta hemisféra nějakýma informacema ze společnosti a pak dochází k tomu, že používá zase tu druhou hemisféru víc. Jo. Pokud nečiní ten člověk potom budoucnu trénink, jo, protože ty hemisféry se dají jednoduše vytrénovat tak, že jsou v nějaké sounáležitosti, jo? Že dokážou spolupracovat obě dvě. To znamená, že můžete dělat nějakou činnost, ale máte ještě k tomu vnímání, což je úžasná věc. Z tohoto využíváme třeba v proutkaření. Jo? Kdy ta logická část, vlastně to jsou ty informace o tom podloží, o té vodě a takhle, a pak je ta intuitivní část, která je spojená s tou druhou hemisférou mozku, kdy dojde k pohybu virgule, ale zároveň vy můžete říct, v jaký hloubce ta voda se nachází, kolik té vody tam je, jo? A další podrobné informace k tomu, což logicky někdo nebude chápat, jo? Protože používá zase jenom více tu druhou hemisféru. Takže měli bychom používat obě dvě a teď oni se trénujou třeba s pomocí bubnu, bubnování, jo? Bubnování třeba na džembe, na bubny, trénuje obě dvě hemisféry. Zlepšuje vnímání, jo, okolí. A děti tady tohle mají přirozený do určitého věku. Zhruba třeba zaniká to tak kolem 10 let. Potom se rozvíjí ta druhá víc. Jo, takže prostě, že děti, že ztrácí to vnímání, jo, 10. roku věku, jo, a pokud rodiče s nima netrénujou tu druhou hemisféru, to znamená bubnování, jo, plus nějaký obory, třeba hraní na hudební nástroje, to všecko dokáže stimulovat tu nedominantní hemisféru, kterou potřebujeme k tomu, aby jsme vnímali tyhle ty, i ty paranormální aktivity víc. Jo. Proto dospělí lidé, kteří používají jenom tu dominantní část, jo, která je pro ten normální život, tak vlastně nevnímají tyhle ty věci, až tam jsou projevy, které vnímá ta dominantní hemisféra, čili když to přeženu a se s nima pohne postel, jo, nebo stáhne to z nich příkrývku fyzicky, tak pak tomu začnou teprve věřit. Taky bývá jeden člen rodiny, který to vnímá víc, a jeden míň. V drtivé většině případů jsou to ženy, jo? Protože ženy používají více nedominantní hemisféru než tu dominantní. Chlapy používají, nebo používáme hlavně tu druhou. Když se ještě vrátím k těm entitám, co bývá jakoby nejčastějším důvodem jejich výskytu? Je to vždycky, na co jsem došel za ty roky, za těch 16 let, teprve co to děláme, tak jsem došel na to, že oni mají záměry s těma lidma, jo. A vždycky je v tom role nápravy mezilidských, partnerských, sousedských vztahů. Jo? Vždycky, v drtivé většině případů, vždycky tam jsou narušené vztahy. Jo? Jo. A někdy je to varování před něčím. To dělají třeba babičky, dědečkové. Jo, tohle s oblibou. Nebo někdy je to střežení něčeho. Tajemství nějakého rodinného, pokladu, majetku. Někdo tak lpí na majetku, že se s ní nemůže rozloučit ani po smrti a tudíž dochází k tomu, že ten dotyčný člověk se tam vyskytuje i po té smrti a hlídá si ten svůj majetek a běda, jak mu tam někdo začne dělat třeba rekonstrukci. Jo. Jo? Čili vyháže mu starý skříně a je zle. Jo. Jo? Nebo postel, na který spával, tak to bývá nejčastější, ty vazby, jo, a nebo potom bývají ještě vazby třeba na pozemek. Někdo pěl třeba tak v minulosti na pozemku, na políčku třeba, jo, že straší v tom domě ty noví majitele jenom proto,
aby se dozvěděli, že to políčko měl rád a že oni třeba řekli, že no to pole, tak ho prodáme. Ale on s tím nesouhlasí, protože on zaprvé třeba, což je zajímavý třeba u sebevražd, většina těch lidí neví, že jsou mrtví. Jo. Mm-hmm. Jo, protože u mladých lidí to bývá dost obvyklý, jo? Že nám říkají prostě, že neví, že jsou mrtví. Na otázku, jestli ví, o tom tak odpovídají ne. A když jsou ty komunikace, tak aby to nevypadalo, že se to komunikuje tak nějak samo, tak se komunikuje přes toto. Jmenuje se o Spirit Box. Tenhle Spirit Box zase, kdo ho vynalezl? No zase Američani. Jo? Je to vlastně přístroj, který je podoben jakoby rádiu, kdy vlastně ty volné frekvence, které jsou mezi jednotlivýma rozhlasovýma stanicema, tak jsou s pomocí, jo, já to teď pustím, ať je slyšají ten zvuk, jo, takhle to vypadá, jo, tak jsou rozdělení od 100 milisekund do nějakých 350 milisekund a třeba na velmi krátkých vlnách nebo i na středních vlnách, podle oblastí samozřejmě a hustoty těch rádií, tak v tom čistým bílým šubu, který je součástí vlastně tady tohoto, tak tam jsou schopní oni komunikovat. Princip je v tom, že vlastně i hlas, který je přenášený dálkově radiotelevizní vysílání, je vlastně na bázi rozkmitaných nějakých elektromagnetických vln, který se pak přenáší do té hlasové podoby, zase přes nějaký přístroj. Většinou to bývá to rádio nebo něco takového. No a ten Američan, který toto vynalez, tak vlastně se to dostalo do celého světa a samozřejmě k nám do Evropy. No a lidi to začali používat a tam je potřeba hodně se ladit na ty frekvence, a hodně se ladit na to, co je třeba nějaká ta stanice, takže když tam je hodně stanic, tak tam žádná komunikace nebude. Ale když tam je jenom šum a rozsekaných třeba na těch 100 milisekund, tak vydáte otázku a dostáváte odpověď. To znamená, oni jsou schopni odpovídat na rozumné otázky. Či nějaký možná snad neexistuje. U nich nejsou kompromisy žádný. Čili jasný tam musí ta odpověď vždycky to ano, ne. Když už se bavíme teďka o tom ano, ne, jaký je váš názor na takový, já teda se přiznám, já teďka nevím přesný český překlad, ale myslím si, že se to jmenuje Ouija board. Takový ty jakoby desky, kde vlastně je takový to, a taka se s tím hejbe, já teďka, víte, co mám na mysli určitě. Takový to, jakoby na vyvolání. Tabulka Ouija. Jo, která vlastně znamená, ten překlad je ano, ne, jo, takže jako we, já, jo, aha, takže to je ten překlad té tabulky, čili ona umožňuje tím, že vy se napojíte na astrální sféru, jo, čili jakoby člověk napojí svoje myšlenky na tu astrální sféru a z té astrální sféry může komunikovat přes tu tabulku, buď s něčím, co je zaznamenáno v té protonanci, jo, anebo s něčím, co je takzvaně z toho záhrobí, jo, ale nejsou to lidské entity. Jo. Aha. Většinou to jsou nelidské entity, které mají schopnost prostě se pohybovat v této určité frekvenci. Ale s entitama lidskýma se tady tou tabulkou komunikovat nedá. Pouze říkám s informacema v tom protonačním poli. Jo? Takže už jsem viděl mnoho komunikací tady přes tu tabulku a většina z nich obsahuje informace z protonačního pole, protože tam jsou všechny informace všech dějů prostě na světě. Jak z minulosti, jo, přítomnosti i budoucnosti tím pádem. Jo? Takže tam je úplně všecko. Takže je to takový, že se člověk napojí na nějaký obří server a tam dostane informace. Myslíš si, že je dobrý nápad si třeba tuhletu tu tabulku objednat někde na internetu a pak to doma zkoušet, nebo byste spíš doporučil lidem, a si s tím moc nezahrávají? Já doporučuji spíš nezahrávat si, protože potom to končí špatně. Mm-hmm. Jo?
Tady v Brně jsem řešil případ jedných studentů, který na Kaunicových kolejích si zahrávali s tabulkou, že udělali si večírek, party, a pak jsme to řešili v 11 večer, protože jim začalo praskat zrcadlo v koupelně, takže už to přestala být legrace. Jo? Protože člověk si opravdu může vyvolat i čistý zlo, jo? A pak stačí, jedna, vždycky musí slabý článek řetězu. To znamená, jedna osoba, která je slabší a nemá tu víru a nedokáže to takzvaně uzavřít, protože když se to otevře, se to musí uzavřít. Jenomže kdo má tu víru slabou sobě, tak to nedokáže uzavřít a ono to sílí a zůstává to tady. A dochází potom k takzvané kontaminaci, jo, napřed okolí, potom domů, až třeba po 7 měsících osoby teprve, a pak následně i takzvanému, to už je ale vrchol, takzvanému posednutí. Jo? To znamená absolutního ovládnutí duše toho člověka. Jo? Ale to jsou tady ty, to my neřešíme, to jsou ty démonické nějaké bytosti a tak dál. Jo? My neřešíme tady tuhle stránku. Jo. I když v minulosti můžu říct, že jsme dělali 7x vymítání, jo, protože ono to jde, ale ono stačí, když se ho vyzkoušíte 7x, ono to stačí, jo, a některé případy byly hodně drsný a některé ani církev neřešila, jako exorcisti různý tam byli a tak, a odmítli to řešit a nám se povedlo to dotyčného démona odvíst, tam, kam ho poslat, tam, odkud je, jo? Jenomže tam je zásada, vy musíte přijít na to, o co se jedná. Jo? To není, řekni mě jméno a tak, jak v těch filmech je, a on vám řekne po 10 minutách tam přečítání nějaké liturgie. Ne. To chce vytrvat prostě a jde to fakt jenom přes tu liturgii, na to je speciální rituál, jo? Vatikánský, který se na to používá, a tady tenhle ten rituál já jsem dostal od jednoho exorcisty, který to dělá už hodně let, a nějak si mě vybral a řekl, chlape, dělej tady toto, protože jsi toho schopen. No a jak to člověk zkusil jednou, tak najednou se začaly nabalovat tyhle ty případy automaticky, vždycky, jakmile s něčím začnete zacházet, tak si ho začnete přitahovat. Takže 7x a dost. Stačilo. Opravdu stačilo. Ale byla to ohromná zkušenost, dokonce to mám natočený i na kameře, jo? Ale nemůžem to nikdy odvysílat, protože někde, jo, na YouTube nebo někde, protože tu pravdu zaprvé nikdo neuvěří, to je jedna věc, protože ta pravda vypadá jinak než třeba filmu Zajetí démonů, jo, kdy leze vysavač z vody normálně, jo, prostě z bazénu a takovýhle věci, jo, což normálně takhle není. Ale nějaký třeba pohyby předmětů, jo, levitace, tohle to všecko je možný. Ono ještě tam záleží vždycky na té osobě, který se to děje, protože v drtivé většině případů tyhle ty osoby měly nějaké schopnosti. Jo? Přímo ty osoby. Jo. Buď měly telekinetické schopnosti, což není problém, jo, mít, nebo telepatický, hodně silný, nebo třeba elektrokinéze, atmokinéze, co se týče třeba počasí a tohle, jo, ale to všecko, toto je možný, protože moc dobře o tom vím, protože jsem učil v těchto těch oborech, se učil na Institutu alternativních studií nějakých asi 12 roků. Jo? Takže vlastně jsem tam poznal lidi, kteří tyto schopnosti měli, ale nikde s tím se nechlubí, že? Protože buď se vám někdo vysměje, anebo se vás začne bát, což je horší, že ten strach potom přináší závist, nenávist automaticky. No a proto řešíme jenom ty revenanty, a to někdy bývá zajímavý, oni umí stejně pohybovat předmětama, jo? Představte si, že takový revenant šikovnej vás umí třeba zamknout v pokoji. Normálně zamče zámek, jo, nebo otevře dveře, které jsou uzamčeny. Prostě je to neuvěřitelný, ale když to člověk vidí na vlastní oči, tak má takhle stažíno, jo, protože není to opravdu legrace. Je to provázený většinou paralýzou těla, jo, kdy najednou
třeba moje kolegyně na jednom případu nemohla udělat krok. Přirostla normálně k podlaze a nebyla stavu udělat ani milimetr se pohnout. A až teprve jsme dotyčné entitě řekli, ať ju pustí, jo, tak normálně udělala ten krok dopředu. Ale takhle k tomu dochází, nebo někdy člověk stuhne, jo. Někdy je to nepříjemný pocit, prostě najednou vás začne pálit tady na hrudi. Někdy je to stav, kdy třeba jdete a někdo vás zatáhá za vlasy. Takhle vás zatáhá za vlasy. Nebo vás pohladí po rameni. Ono to stačí, jako jo. A většinou je zajímavá jedna věc, čím ta entita je od člověka dál, tím větší úbytek teploty se projevuje. Jo, to znamená, když je od vás 10 metrů, tak v místnosti, kde se topí a je 24 stupňů, tak je 14. Jo? Mm-hmm. A když to přeženu a entita vám sedne na klín, tak vám bude ohromný horko. Jo? Takže oni mají teplotu stejnou, jak máme my. Jo? Je to mm-hmm. podobný. A to jsem se přesvědčil až na ty termokameře, jo? Že všude v okolí byl ubytek teploty, když oni byli vzdálení třeba od člověka, já nevím, na 10 metrů, jo? A čím více blížili, tím větší hic prostě to dělalo. Dokonce se nám stalo, můžou se podívat i vaši příznivci, můžou podívat na tým kanále EPRV 777 na YouTube, jo? Můžou mrknout, je tam video jedno, kde vlastně se zvýšila teplota, když jsme vyšetřovali, tak u vypnutého kotle najednou radiátor měl 40 stupňů. U vyplýho kotle, takže tam se netopilo, ale ta voda byla ohřátá. Jo? Nikdo mě to nevysvětlí, žádnej skeptik, nikdo, protože když jste tam, a jo, a my jsme měří termometrem, jo, laserovým, takže prostě bylo to jasný. A další věc byla, že před náma popojil model takovýhle normálně Škodovky, která byla na dálkový ovládání, ale nebyly v ní baterie. Jo? Ještě schválně, protože tam docházelo k tento jevu, tak jsme z toho vyndali baterie. Dali jsme ten model na zem a řekli jsme tomu dotyčnému, jestli teda chce něco provést, tak a teda pohne tím modelem, jo. No a on s ním pohl 2 metry dopředu. To auto popojelo, jo. Takže prostě to jsou věci nevysvětlitelné, ale jsou pochopitelné, jo. Protože oni umí pracovat s tou energií toho elektromagnetického pole, takže udělají vlnu a ono to jde, jo. Jak se teďka zmiňoval tedy, že vlastně na tom vašem YouTube kanále EPRV 777 máte několik různých videí z těch reálných vyšetřování. Mě by zajímalo, jaký případ byl třeba nejkomplikovanější a nejtěžší na vyšetření a který je třeba váš, jako ono to možná bude znít zvláštně, ale jako nejoblíbenější, nebo jestli to teda jde vůbec o něčem jako takhle mluvit. Ono jich bylo vícero, jo, ale vypíchnou takový jeden, protože ono je to všechno, jsou to lidský příběhy, hluboký lidský příběhy, jo. Ale takovej velice zajímavý bylo, když jsme třeba odváděli 680 obětí z propasti Macocha. Ty bláho. Kdy 5 let poté, co jsme to tam byli řešit, tak tam nikdo neskočil a uplynulo 5 let a pak nějaká holčina z tábora docestovala tam a udala ten skok znova. A teď nevím, teďka v této době to nesleduju, ale vím o jednom, že se tam dělí zvláštní věci, že co chodili návštěvníci jeskyní, jakoby, tak najednou měli pocit, že vidí postavu, že se jich někdo dotýká a takhle. Jo. A tyhle ty všichni, ty oběti, těch 680 lidí, jo, který tam skočilo, tak všichni chtěli jít pryč. Mrkněte se, mám tam video Temno ze dna Macochy, jo, který jsme tam točili. Bylo to ve spolupráci tenkrát s Českou televizí, ale to video je na YouTube. Jo. A točil to výborný režisér Zdeněk Skokan, tady tohle s náma. A právě je to jako příběh těch lidí. My jsme tam umístili zrcadlo jako na nástěnku, tak tam jako nástěnka u horního můstku. Můžou se tam jít lidi podívat na to.
A je to rozbité zrcadlo. Je to symbol, že když to zrcadlo života rozbijete, že už ho nikdy nedáte tak dohromady ty střípky, aby to zrcadlo bylo jako celistvý povrch a odráží už vlastně tu realitu jinak. Je takový memento mori. Takže to tam je, no a je tam z našeho vyšetřování, tam je záznam aj, jo, kde jsme byli u takzvaného kamene sebevrahů, kde teda oni padají, jo, a tam vždycky to bylo velice takový nepříjemná zkušenost, kdy ty entity, když s náma komunikovali, tak bylo zajímavé, že za první nám vyhořela technika, normálně zhořela, jo. Kdy bylo zajímavé, že teplota, která byla na dně propasti, byla 5 plus stupňů. Najednou z ničeho nic, tam bylo minus 2. A našemu kameramanovi normálně zamrzla čočka na kameře. Zamrzla, ne, že se ojínila, ale zamrzla. A šla taková zvláštní mlhovina, tak prostě jsme tam udělali liturgii a odvedli jsme je pryč, jo, což se povedlo a jak říkám, zaplať pánbu za to, byla to ohromná zkušenost tady tohle. Podobnou zkušenost jsme měli třeba ve Vinařicích, jo, kde jsme pomáhali mladý rodině, kde tam měli nějakýho revenanta, který tam po někom prostě dělá nějaký magický obřady a takhle. A většinou, kdo dělá tyhle ty obřady, tak po smrti ty entity bývají úplně jako černý, jo. A většinou ti revenanti se objevují jako postava v kápi. Je to zajímavé, jestli je to třeba vnímání lidského mozku, jako, protože oni se nikdy neukážou jako ve skutečnosti. Čím starší ta entita je, tím je černější a je zajímavé, že třeba, když jsou to spojený s nějakým zlem, jo, jako nějaký satanistický věci a takhle, že tam byly, tak většinou to bývá postava v rudé kápi. Normálně taková zvláštní rudá kápě, nemá to obličej, nikdy to nemá obličej. Jo? Mm-hmm. Je to takový, jakoby, nedá se to identifikovat, co vlastně to je. Ale náš mozek to tak identifikuje. Jo? Někdy to jsou stíny jenom. Když je třeba zlo, který je tam hodně zase to dlouhodobě, tak tam bývají takový, jak jsou cáry, jo, takový na obloze, jakový ty šmouhy, jo, takhle to vypadá. A je to šedočerný, jo. Dá se to zachytit na infrakameře, tady tohle, jo. Kdežto, když je to v pohodoví a když oni třeba jsou před tím odchodem, protože, že jo, my dojedeme na místo, děláme, zjišťujeme podstatu, protože to případ, tak vlastně zjišťujeme to, co bylo příčinou, proč se to tam děje. Jo? Takže udláme s těma lidima takový náslech, potom náslechu udláme komunikace přes ten spirit box, jo? S pomocí ještě tam jsou detektory rozmístěný pohybů a detektory změny v elektromagnetickém poli a různý datalogery, který zaznamenávají na notebook, třeba vám to přímo do programu píše teplotu, že to vyhodnocuje ubytky teploty, jo, ale ne třeba o jeden stupeň, ale třeba o 10 stupňů, to je podstatný. Ne, že tam takhle foukne o stupeň míň, to by nemělo smysl, jo, takže to ne. No, potom používáme ještě, já teda používám přístroj, ten se jmenuje Yontmeter, jo, což je vědecký přístroj, já ho ukážu na kameru, jo, toto je Petr, jo. To je kalibrovaný vědecký přístroj, který jsem si nechal udělat v Alfa Labu vlastně v Pensylvánii ve Spojených státech na zakázku a naladit si ho tak, aby uměl změřit v těchto podmínkách kladný a záporný jonty, jo, což umí. A je zajímavá jedna věc, že když je moc kladných jontů, je vyšší paranormální aktivita. Mm-hmm. Jsou hádky, jsou nesváry, jsou nemoci. Když jsou záporně nabitý ty jonty, jo, tak dochází k tomu, že tam je zdravo, je tam zdravý povětří. Jo?
A proto třeba nedoporučuji, což je zajímavý, když se zapálí svíčka, někdo má rád, že jo, takový ty čarový obřady a takhle ze svíčka má to, tak pokud tam v uvozovkách nestraší, tak to nevadí, jo, tak je všecko v pořádku. Ale jakmile tam začne nějakým způsobem paranormální aktivita, když zapálíte svíčku, tak se to až třeba strojnásobí ta aktivita. To znamená, začne to vrzáním podlahy a končí to tím, že to stáhne přikrývku, anebo že se objevují postavy z ničehož nic, které předtím se neobjevovaly. Jo? Mm-hmm. A kdykoliv se provede ošetření, to znamená odvedení těch entit do takzvaného světla, tomu říkáme my, jinak se tomu říká dobarda, že se mm-hmm. odvádí, jo? To je z ty bečtiny. Jo, tak tam dochází k tomu, že jakmile se to odvede pryč a provede se, samozřejmě musí na to být liturgický obřad, jo, který je, my používáme obřad, který vlastně je z Bible kralické, jo, ze starého zákona, a dochází k tomu, že jakmile ten obřad se dokončí, tak oni, když se vyzvou, tak do toho světla opravdu odchází. Někdy vnímáním i těch lidí, co tam jsou. Jo? Uh-huh. A předtím je ta komunikace, kdy hodně lidí poznává i podle hlasu, třeba toho dotyčného. Pokud tam opravdu je, je zajímavé, na co jsem přišel za těch 16 let, že vlastně čím víc je kremačních obřadů, tím víc zvázaných duší tady je. Jo? Protože vždycky při té kremaci ta duše do toho světla neobchází, protože není proveden obřad. A jakmile ten obřad je provedený a je proveden správně, tak ta duše odchází tím portálem do toho světla. Ale jakmile je kremace, tak ta duše většinou se váže na nějakou hmotu. Bývá to na tu urnu a kolik ten den se pálí těch těl, tak tolik duší se váže třeba na jednu urnu toho nejslabšího jedince. Je zajímavý, i ty entity mají svoji hierarchii. Jo? Mm-hmm. To znamená, kdo je lump za života, tak je i po smrti. Jo. Jo, pokud tady zůstane. A on vykořisťuje a využívá ty slabší duše k tomu, aby mu dodávali energii k jeho většímu bytí. Tady. Mm-hmm. Takže to jsou většinou, oni tady jsou třeba nej 100 let, 200 let, jo, takový ti nejzkušenější. Není to taková ta čerstvá nějakýho hajzlíka, který tady teďka umře, jo, tak ten ne, ten musí hodně dlouho sloužit a učit se, jo, aby vlastně mohl něco potom jako ovládat. Krásně je to ukázané v tým duchoví, to bylo s Patrickem Swayzem, jak to je? Jo, tak tam to je krásně ukázaný, jak se učil v tý metru od toho starého ducha, který tam byl už fakt x let, tak se od něho učil, jak kopnout do plechovky. Mhm, jo. A takhle to nějak s nima je. No a jakmile se odvedou, tak se provádí vykropení svěcenou vodou, plus ještě k tomu vykuřování. Speciální vykuřovací směsí takovou, kterou používáme, a očištění i třeba celé té rodiny, včetně nás. Jo? Mm-hmm. My se musíme očistit taky, protože že jo, nemůžeme vystavit sebe a nemůžu já vystavit ten tým lidí, který mám spolu se mnou, tam jsou, tak prostě té kontaminací, aby si takzvaně něco přitáhli domů. A naše zásada je, že nikdy sebou si tuhle tu práci domů neberem. Jo? Jinak já jsem zešla paní Cubrna a můžu říct teďka zodpovědně, že za těch 16 let by se celý šlapanice odstěhovali. Protože tady by tak mega strašilo, tak jak v tým krotitelé duchů, jak to bylo, jo, jak se jak nazhromáždili ty duše a díky tomu jednomu úředníkovi potom se podařilo, že skolaboval systém, kde je drželi jako pod zámkem, pod silným elektromagnetickým polem, tak pak najednou se to uvolnilo a začaly se dít hrozný věci. Jo. Mm-hmm. Protože proto si je nevážu nikdy na sebe. A tím pádem neohrožuju svou rodinu, svoje přátelé, známí a tak dále. Takže takzvaně to netahám sebou, tohle.
A takhle by to mělo být, protože hodně lidí přijde nebo s nima hovořím a vidím, že kolem nich jsou. Jo? Že táhnou sebou 5, 6 a teď já s nima začnu, jakoby navážu kontakt, jo, a oni řeknou, ale ona s sebou chtěl, nebo prostě ti lidi se neošetří, protože to považují za zbytečnost, protože takovýto hrdinský podvaděč, vymítač a kdo je víc, jo, nebo já jsem exorcista, jo, udělal jsem si někde nějaký kurz třeba něčeho a budu odvádět duše. Ne, o tom to není. To je zodpovědná práce a náročná na energii, na čas, jo, na všechno možný. Jo, takže takhle teď můžete vít další. No, já bych se chtěla ještě zeptat, jestli je třeba možný jakoby se před těma entitama nějak ochránit, jestli jsou třeba nějaký rituály nebo návyky, nebo jak bych to mohla popsat, prostě věci, které může jako běžný člověk dělat, aby se tomu vůbec vyhnul, jestli je jako možný se tomu nějak vyhnout. Takhle, oni jsou přítomní všude. To znamená, že záleží na člověku, jestli svým strachem anebo naopak svou zvědavostí třeba si nepřivodí to, že si je přitáhne. Jo. Je ta tabulka VIA, jo? Takže já když si vemu tabulku a začnu vyvolat duchu, jestli seš tady se mě ozví, tak drtivé většině případů se nestane nic. Ale stačí, když to udělá člověk, který nějakým způsobem si není jistý se svým životem, jak s ním nakládat, a okamžitě si přivolá tyhle entity. Jo, protože většinou si ho přivolají lidi, kteří mají velký problémy sami se sebou. Jo? A utíkají tady do této sféry, protože si myslí, že ten duch nebo ta entita za ně něco vyřeší. Jo? A ono je jim to nabídnuto, no a pak stačí souhlas a pak se to těžko zbavuje, jo. Hodně lidí skončilo třeba na nějaký psychiatrii nebo takhle na nějakých uzavřených oddělení, jo. Ani jsem se nedivil, protože prostě nemá se s tím zahrávat, jo. A to každému jako doporučuju, ale vyloženě bát se toho, že někde uvidím tabulku, jo, a budu před ní utíkat a já tady nebudu, protože tady je se mnou tabulka. Ne, pokud si s tím nezahrávám, tak mě to neublíží. Jo, to je podobný jako zbraň, pokud nestisněte spoušť, tak taky si neublížíte nebo někomu, že jo. A může před váma ležet nebo nůž nebo něco, jo. Takže vždycky je to na člověku, jo. Toto je zbraň taky. Je to obrovská zbraň přes psychiku, jo, a psychologii člověka. No, z vašeho vyprávění jsem vlastně zatím pochopila, že asi nejčastěji se ty entity vážou na místa a na jakoby lidi, jestli se to tak nějak správně pochopila. Na hmotu. Vždycky na hmotu. Něco hmotného. Jo. Já jsem se právě chtěla zeptat, jestli je třeba možný, aby se ta entita navázala jako vyloženě na nějaký objekt, který když potom, když to řeknu jako hodně jednoduše, dám někomu jinému, tak potom ta entita bude jakoby u toho člověka, který má ten objekt. Jakoby jestli to třeba funguje i takhle. Většinou to bývá tak, že se stěhuje s tím původním majitelem. Jo, jasně. To znamená, že třeba příklad straší na chalupě, v uvozovkách, jo, dějou se tam nějaký skutečný aktivity a teď my jim nabídneme pomoc těm lidem a oni řeknou, většinou to bývá ten chlap, který o tom rozhodne, protože ženská řekne, tak prosím vás, přijeďte, jo, ať se to vyřeší, a chlap řekne, ne, stěhujeme se do nového bytu. Oni se odstěhují do nového bytu, ten dům opustí, ale ta entita ho opouští taky, protože jakmile dojde ke komunikaci mezi člověkem a entitou, tak ta entita s tím člověkem začíná komunikovat na bázi, že od něho očekává pomoc. Jo? Proto je to ta zodpovědnost v tom, že pokud začnete komunikovat s entitama, s duchama, tak je to závazek. Jo? Protože oni očekávají vždycky pomoc. Oni to nedělají z plezíru nebo že chcou strašit. Jo? Oni vždycky je v tom záměr. Většina těch lidí s tím začne komunikovat a pak se lekne následků, jo, a
najednou se zarazí jako a začnou utíkat před tím. No a pak tam platí to, že i na to pokaděného spadne ten hajzlík, že? Podle toho přísloví. Protože vlastně kdo se bojí, tak čím víc se bojí ten člověk, tak tím víc oni jakoby se o něho začnou zajímat a někdy útočit, jako jo, protože on jim něco jakoby slíbí, jo, to není, že jim řekne, já vás odsud odvedu nebo to. Ne, už ta komunikace je ten závazek, jo, to je ten problém. A když se nastěhujou do toho nového bytu, tak najednou tam má silnější aktivitu, jo, protože oni využijou všech možných prostředků, které tam jsou, které to člověka oslabují. Víš, třeba Wi-Fina. Wi-Fina, router, když se nevypíná na noc, tak člověka dokáže hodně oslabit. Jo? Oslabí jeho imunitní systém, oslabí jeho vnímání tady těchto energií. Jo? Takže to stejně mobilní telefon, když budete mě vedle hlavy na stolku, tak vás bude oslabovat celou noc. Takže nejlepší někde třeba 2 metry od sebe nejmíň, anebo ve vedlejší místnosti. Jo, a danej ten symbol nerušit, prostě ten program nerušit, jo, aby fakt nikdo nemohl rušit ten spánek. Ale většina lidí to nedělá, že jo. Prostě zaplou Wi-Finu celou noc, se usne, unavá, jo, a pak bolí hlava ráno a takhle. A teď tam může být ještě ten faktor ty spodní vody, jak jsem říkal, jo, který to zhoršuje. Nebo radonu, o kterým se ještě nemluvil, to jsou takzvané ty geomagnetické nebo geopatogenní zóny, pole určitý, který vytváří prostě špatný prostředí pro nejenom mozek, ale pro celý organismus, jo? A dokážou dost narušit i spánek třeba, jo? Třeba ten radon 100%. A dneska radon je dost velký problém. Jo, v celé republice a nejenom u nás, ale u nás začal být celkem dost velký problém. Protože jsou lokality, které buď jsou přímo na nějakých žilách uranových, jo, protože radon je radioaktivní plyn, jo, který uniká z země, člověk ho vlastně vdechuje, no a tím pádem, krom toho, že se oslabuje, jo, tak může onemocnět a takhle. Jasný. A pak jsou další, jako elektrický pole, mikrovlnné záření, jo, ono to je obrovská spousta, co si děláme sami třeba. Jasný. Takže to všecko, když člověka oslabí, tak potom může dojít k tomu, že lehce se takzvaně kontaminuje, jo, nějakou entitou, jo, ale nebývá to nikdy přímo ta osoba, jak se říká, on je skočil na záda, jo, ne. Jenom ta myšlenka, třeba příklad, někdo půjde, vy určitě znáte pojem Bohnický hřbitov v Praze, jo? Tenhle ten nevinnej svatostánek klidu a míru a duchovní pohody se stal největším hororovým místě ve střední Evropě díky tomu, že tam pár lidí mělo zvláštní zážitky, protože si to tak přáli. Moje kolegyně v bývalý práci taky. No, takže tam nestraší jako takhle, jo, ale člověk nemá nic provokovat. Když tam lidi jdou a chudák tam je ta Marie Tůmová, jo, tak všichni, Marie a seš tady a tohle stojí. A představte, když každý den tam chodí lidi a teď takhle vás otravujou, tak co byste jim udělala, jo? Tak já osobně být tím duchem, tak bych je tam prohnal vždycky pořádně, jo, aby z toho měli zážitek. Jo. A ono by dali pokoj. Jenomže ona taková není, ona prostě jim odpoví nebo udá nějaký vítr nebo něco takového, jo, že se zvýší proudění vzduchu, ale nikdy to tam nikomu neublížilo, ale hodně lidí si ublížili strachem. Jo. Jim nevolali a teď, že jo, tam jsou ti sebevrazí, vrazí pochovaní, jo, pak tam jsou malí děti, který umřeli na tyfus, pak tam jsou vojáci italští, jo, je tam spousta prostě lidí pochovaných a samozřejmě ty duše tam jsou, protože to jsou lidi bez obřadu tam pochovaní, jo. No a někdo tam přijde a začne s nima komunikovat, tak je to pro ně výzva k té komunikaci, ale hodně lidí tam jde právě za tím účelem prostě dobrodružství.
Ale paranormální jevy nejsou jenom dobrodružstvím, je to poznáním. Tak jak člověk touží po poznání celý život, tak i toto mu může přinést obrovské poznání, že existuje ještě nějaký svět mimo tenhle ten náš reálný svět, který vnímáme, protože vnímáme kolik? Vnímáme maximálně trojrozměrně, jo, v dnešní době. Ale oni jsou další rozměry, jo, až 12 jich je, jo. Jsou ty dimenze různý a takhle. A tyhle entity se pohybují mezi časem a prostorem, takže oni nemají překážku, jo. Čili duch nikdy nechodí dveřma, například. Ale je schopen ty dveře otevřít, jo. Duchovi je jedno, nebo entitě je jedno, jestli je 7 hodin ráno nebo půlnoc. Nebo 3 hodiny ráno. Na tom vůbec nezáleží, ale mýty jsou takový, že musí strašit po půlnoci. Ale můžu vás ubezpečit, že oni umí dělat pěkný mumraj i třeba v 9:30 večer nebo v 6:30 ráno. No, proč? No, protože je klid, to dělají večer. Jo? Proto je největší aktivity. Rozhodně nebude duch strašit někde v baráku, kde někdo celý den tam dělá se zbíječkama, dělá s tím, jo, s různým nářadím, rachot, tak maximálně můžou dát najevo, že se jim to nelíbí tím, že třeba nějaký ten přístroj nebo stroj prostě zapnou. Já jsem byl svědkem toho, že se rozjela sama od sebe třeba bruska. No? A to jsou potom takový věmy, když prudce najednou se rozjede bruska, jo, a není jakoby stisklej vypínač. Jo? Samozřejmě jsou i tvrzení, že někdo vám řekne, že i bez elektřiny, jako třeba, že se mu spíná televize, ale zapomíná na to, že ta televize, když je pod tím standby, jak je takový to vyčkávací ten program, který jenom ona spí, že jo? Tak kdykoliv ovladačem i od sousedů vám tu televizi někdo může spustit. Toto jsou ty věci mezi nebem a zemí, který tak nějak člověk má k ní mít za prvé a to, co máme a je základem, mít respekt, jo? Mít pokoru v sobě, či zavčas sklonit tu hlavu a potom úctu. A toto všechno sám k sobě, když máte toto sama k sobě, tak to máte i k těm entitám. Jo. Protože nesmí se k ním chovat vulgárně, protože vulgární chování vyvolává vulgární chování z jejich strany. Oni vám taky umí nadat prostě. Jim to nedělá problém, protože za života, kdo mluvil prostě, tak mluví po smrti. Jo? Prostě jim toto fakt potíž nedělá. No, takže ještě tady ukážu taková výmoženost, která se uláje tady tenhle ten Crosshair detektor se to jmenuje. Takhle. Jo. Jo, teďka se kalibruje. Tadle mašina byla vynalezena opět zase v Americe a používají ten tým Ghost Adventures. Jo, ti s ní přišli. A mně se zalíbila, tak jsem mu získal. A ta vám hlásí, že entita se blíží k vám, což je úžasný. Protože vy jste ty červený pole, který je, tak to je člověk, jo, podle, je to jako hustoty, a oni jsou modří. Takže když to je třeba 10 metrů, 5 metrů, tak čím blíž oni se blíží, tak tím ty kontrolky se rozžíhají k tomu středu. A nám se osvědčuje velice dobře na těch případech, že opravdu, když začnou komunikovat, tak tady na tom, když jim řeknete, pojďte k nám, jo, tak najednou to vidíte, jak oni se přibližujou. A my vždycky, aby jsme si ověřili, že nemluvíme s nějakým rádiem nebo s něčím takovým, tak jak to tvrdí mnozí skeptici, tak vždycky pokládáme otázku buď, jak se jmenuje některý člen týmu, jo, nebo jak se jmenuje osoba v té místnosti, která nás třeba pozvala. A vždycky, když vám řeknou jménem a příjmením, tak je to takový, že zvláštní, a vyvrací to tu možnost, že by teď zrovna v rádiu to takhle říkali. Jo? Jo. A nebo když vám někdo řekne, jak se měl případ, kdy se ptala sestra bratra, brácho, jestli seš to ty, tak ti řekni,
jak ti říkali přes dívkou. A tam se ozvalo Čuňák. Jo, jo. A ona říká, no brácha, to seš ty, jo? Mm-hmm. A on s ním mluvil normálně tím hlasem, jako by byl vedle ní, jak by byl živej. Jo? Ale oni nemluví ve větách, oni mluví takovej v úsečkách, jo? To znamená v úsecích. Oni vám řeknou třeba 2-3 slova a víc ne. Jo. A je to proto, že to jakoby není schopný to zařízení přenést, anebo je to proto, že oni to nejsou schopní říct? Oni nemají energii. Oni na projev třeba 10 slov potřebují kvantum energie, který vysajou z té místnosti, že se tam ochladí třeba od těch 10 stupňů. No. Oni naberou energii a můžete i vidět potom, v tom případě, třeba na, já nevím, jednu sekundu vidíte postavu. Jo? Ale když to měla být delší doba, tak tam potřebují hodně lidí, kteří můžou vysát. Jo. No, takže oni umí vysrknout normálně člověka a nejhorší je, kdyby člověk řekl, tak si berte, kolik chcete, já vás mám rád, tak oni si vemou, ale to je konečná. Jo, jo, jasný. Ještě se zapomněl říct, když má někdo infrakameru třeba a oni se projevují jako kapkovitý útvary. A jenom za to se pořád bavíme o těch renevantech? Nebo revenantech. To se pořád bavíme o této entitě teďka, jak jsi říkal. No, takže oni jsou nejom, jako že se objeví jako postava v té kapli, ale na infrakameře třeba budete vidět takový kapkovitý útvary. Jo. Je jich tam třeba 5, tak 5 takových kapiček, jak letí před tou kamerou, letí třeba do skříně a z druhé strany skříně to vylítne ven. Jo? Což je nepochopitelný, že jo, pro nás. No. Protože když má, my se mi záznam třeba z Kunštátu, z Hradu, kde prostě letěla obrovská koule, bílá, takový jak plazma, jo, plazmatická koule, ono je to, ono se mu říká ektoplazmatický reziduální výboj. Jo? Je definice jako entity předtím, než se objeví jako postava třeba, jo. Letělo to od postele, kde byl zavražděný malý chlapec, letělo to přes celý pokoj, jedna infrakamera nám zabírala tu kouli, jak letí přes kachlový kamna, do nich vlítla, a na chodbě kamera, kde stály ty kamna, tak ze zdi vlítla koule a pokračovala po chodbě dál. A to viděli pan Kastelán, takže prostě on technicky zaměřený člověk, tak řekl, hele, už na to věřím taky, protože já bych v životě neřekl, že toto je možný. A ono to opravdu možný je. Jo? A většinou se stalo, že kdo si z toho třeba dělal legraci a takhle a z nás si dělal srandu, tak pak ti lidi mě třeba volali inkognito a říkají, pane Drábek, vy jste mě pravdu, my jsme si z vás dělali legraci a my teď zažíváme doma peklo a já říkám, no jo, nemáte si s tím zahrávat, jako, protože já vím, na rozdíl od vás, o čem mluvím. Takže dá se to i racionálně vysvětlit, jo? Protože ono je to na bázi nějaké kvantové fyziky nebo něčeho, jo? Tam se to dá snadnějiš pochopit, ale důležité je, že k tomu vlastně dochází, že se to dá identifikovat, dá se ho zaznamenat, čili můžete přes Spirit Box komunikovat. Záznam EVP, což je vlastně Electronic Voice fenomén, kdy vlastně záznamem elektronického hlasu se v těch stejných frekvencích, tak jak na tom Spirit Boxu to slyšíte, tak v tom to neslyšíte. Vy se třeba bavíte jako mezi sebou a na diktafonu je mezi tím záznam hlasu té dotyčné entity. A ten se dá odhalit tím, že se v nějakým zvukovým editoru, jo, já používám třeba WavePad, profesionální editor, kde vlastně v tom editoru odstraníte šumí, zvýšíte frekvenci a najednou tam je třeba šepot. Aha. Který vy ušima neslyšíte, protože je to frekvence, kterou my nejsme schopni sluchem vnímat. Protože oni se pohybují v různých frekvenčních úsecích, jo, v různých polích. A je zajímavý, že kolikrát třeba se nám stalo třeba byli jsme na případě, jo, kde
pak jsme slyšeli ze záznamu, ušima jsme ho neslyšeli ze záznamu, už přicházejí sem k nám. Mm-hmm. Jo, a to mám ty záznamy, tady toho EVP mám záznamy, mám jich asi ani kolem 160 určitě. A oni někdy aj třeba dokážou nadávat prostě. Jo. Když jsme byli třeba v Praze na Petrském náměstí, v tým podzemí, dneska tam jsou únikové hry. Aha. Jo? Tak než tam začaly únikové hry, tak nás majitelé pozvali a my jsme to tam čistili od NT, protože tam se děli věci, že se posunula půl metru, v lížinách se posunula sádrokartonová příčka, popojila. Jo? Spustil se tam stroj, vrtačka nebo bruska, co to bylo, jo? Když by se tam byli, tak naší kolegyni to šťouchlo prostě a spadla se schodů tam, jo? Takže tam byly entity, protože od toho svatopetrského náměstí, že jo, není tam daleko, protože to je vlastně v té staré části Prahy, tak těma chodbama se dá vždycky nějak, je to pospojovaný všecko to podzemí, jo, takže tam putovali entity, které třeba byly, já nevím, ze středověku. To stejný, když jsme vyšetřovali na Pařížské ulici, jo, nad jedním zlatnictvím, tak tam byli ze staromáků, co byli popravení prostě lidi, tak se tam najednou objevila žena, která byla popravená na staroměstí náměstí. A tahle žena, já jsem s tím měl zkušenost, to byl takový velice zajímavý případ, kdy jsem seděl sám v místnosti a teď najednou mě přišla myšlenka, když přišla ke mně, tak jestli může do mě vstoupit, že chce něco sdělit, jo? No já jsem souhlasil a skolaboval jsem a furt jsem říkal, jsem tady dole úplně jako hlasem ty dotyčný ženský, jo? A když tě z toho dostali, tak jsem si jenom pamatoval, že jsem upadl do toho stavu a vždycky už takovou pitomost bych neudělal. Třeba. Člověk se učí chybama vždycky. A když jsme byli v tomhle tom na Tachovsku, kde plno těch sudeckých baráků, jo, a tohle, a když jsme tam byli v Nové Vsi pod Přímdou, tak tam jsme řešili případ ducha Františka, který, když nás tam provázela kolegyně, ne jedna, tak když jsme šli do dřevěné schodů, tak já říkám, hele, tak jestli duchu seš tady, no, tak tě třeba šťouchí do žeber. Mm-hmm. A to se mě říkat, protože jsem dostal normálně ránu pod žebro, jako palcem štulec, a jsem letěl ze schodů. Ježišmarja. A potom, co udělal, on hlídal, oni tam měli sbírku obrazů na půdě a měli takový odvírací dveře, jo, na pružinu takový odvírací dveře, že se do nich šťouchlo a oni sami se odevřeli silou té pružiny nahoru. No a my jsme se ho snažili otevřít a šťouchali do dveří a oni se neodvírali. A pak nám řekl ten duch, že ty dveře držel, že hlídal to tajemství. A teprve, až jsme ho odvedli pryč, tak ty dveře se otevřely. Jo? To jsou takové neuvěřitelné věci. Nebo jsme byli na případě ve Starém Vesci, jo? Za Prahou a tam prostě mega tam jako strašilo do mě. A to byla hospoda, jo? Kde se oběsil bývalý majitel za první republiky, ten člověk. A ve stodole. No a my jsme měli oktávku, auto a teď najednou prostě, když jsme s ním komunikovali, tak on řekl, že neodjedeme. Jo? Byla vidět černá postava, která přišla k tomu autu. To auto zablikalo, zadýmilo se jako něco, jo? Z motoru se zadýmilo a nám zhořela ta cívka indukční, která tam je, jo, tak úplně byla spálená na úhel. Jo? Protože on nechtěl jít pryč. On se držel toho majetku, protože byl jeho. Jo? Mm-hmm. Nebo když jsme byli ve Stříbře, jsme byli tam byl, nebo byl je motorest, jo? A je video právě a i o tom, jo. A tam, když jsme přišli, tak tam byl štamgast, který, když jsme přišli dovnitř, tak jsem viděl siluetu pána, který sedí u stolu a popíjí, jako upívá, jak kdyby seděl, jo. A byl tam sám.
No a když se ptá paní Hostinský, co to tam bylo za chlapa, tak říká, jo, to je tady ten štamgas, on tady zemřel, jo, a od té doby k tomu stolu si nikdo nechtěl sednout, jako. Mm-hmm. A jsme ho odvedli teprve, a jsme ho odvedli do světla, to dotyčného, no tak pak už normálně ti štamgasti si tam sedali znovu, jako, jo, protože tam se změnila ta energie. A děti, které tam zahynuli, tak když jsme se jich ptali, co tady děláte, tak oni vždycky paní hospodské pomáhali, jako když vařila. Oni strašně rádi tam s ní byli. A mám EVP, když se tam děti, a co tady děláte? A odpověď byla, vaříme. Tak to jsou takový okamžiky, kdy člověk prostě najednou zjišťuje, že ty příběhy zapadají do sebe, jo? Ale jsou to lidské příběhy, protože ty děti tam opravdu existovaly. Stejně jako oběšený voják, který se tam oběsil mezi dveřma na půlu, co byli, jo? Tak ten taky. A to všecko se nám podařilo i dokládat vlastně v historii. Jo? Nebo jsme byli za Mariánskýma lázněma, jsme byli na jednom statku, kde furt strašil voják a děti. Říkám, to není samo sebou, proč tam jsou? No a když jsme vám přišli, tak jsme našli, v předsíni byla pověšená fotografie z první světové války nějakého vojáka, kterou našli ti majitelé na půdě pod podlahou. No a taky vzali a dáme ji do rámečku, že jo, a dáme ji na chodbu. Taky tam dali a od té doby ten voják tam začal se pohybovat. A my, když jsme vzali tu fotku, tak na zadní straně bylo napsáno vrať se mi synu. Takže ta maminka vázala toho syna, i když zahynul v té válce, aby se vrátil zpátky. Tak on se vrátil. No a byl tam. A oni ho probudili k činnosti, že vzali tu fotografii pod tou podlahou. No a děti, pátrali jsme, kde se tam vzali děti, a zjistili jsme z pramenů, že vlastně, jako z kroniky a takhle, tak jsme zjistili, že tam umřeli děti ve vedlejší chalupě na tuberkulózu. 8 dětí. Jo? A ty 4 se tam pohybovali. A aby jsme si ověřili toho vojáka, když jsme se ho zeptali na jméno, jak se jmenuje a kde padl, tak pak jsme vyšli ven před ten dům, před ten statek, no a tam byl pomník a na tom pomníku bylo jeho jméno. A že padl na italské frontě, tam bylo napsané, protože tam je pomník. První válka, druhá válka, jo, všechny války, včetně 30 letý, jo, takhle, ze všech takové jehlan je tam. No a tak to byly velice zajímavé takové poznatky kolikrát, jo, tady to, takže říkám, v těch případech člověk zažívá neuvěřitelné záležitosti, jo, a někdy je to, jak se říká, o hubu, protože někdy i ti lidé, kteří zavolají o tu pomoc, jo, tak prostě najednou se přiznají, že se zabývají, jo, třeba satanismem, jo, že vlastně si libujou tady v tom, a tak člověk nikdy neví, s kým se setká. Jo. Jo. Ale já vždycky říkám lidem, nebojte se, mrtvých ti vám neublíží, ale živí vám můžou ublížit. Jo. Proto na hřbitovech, kde se pohřbívá, nestraší. Mm-hmm. No, nestraší. Jo. Proto lidi, kteří chodí na hřbitovy lovit duchy, tak tam nic neuloví. Jo? Tak maximálně vlka nebo něco takového. Ale na starých místech, jako jsou třeba starý hřbitovy, lesní a takhle nějaký židovský hřbitový, jo, tak tam je to o něčem jiným, tam můžou být nějaký, kromě nějakých energií, tak tam můžou být i revenanti a ti dokážou člověku, jak se říká, fakt znepříjemnit život. Mm-hmm. Jo? Yeah. Ale když jsem nahrával pro, nevím, jestli jste se dívala, pro portál Příznaky transformace. Mm-hmm. To jsem neviděla. Tak tam jsou dvě videa o paranormálních jevech, je jich tam víc, ale tyhle dvě, když jsme nahrávali s kolegyní Kateřinou, jsme nahrávali na hřbitově tady toto. Letní den, minulý rok to bylo, tak jsme, teda tento rok v květnu jsme to nahrávali prostě na hřbitově.
No a když jsem tam měl tady ten detektor, tady tento, a měl jsem tam ten spirit box, tak když se mi to ukazoval, na co to je a takhle, tak říká, a kdyby tady někdo byl, může se nám ozvat? A já říkám, no hele, ozval by se nám jedině někdo čerstvej, protože sedíme kousek od obřadní síně, kde vždycky, protože tam je chladírenský ten box, tak vždycky tam nějaký tělo bude. Jo? No a najednou z ničeho nic, prostě tak jenom jsem se zeptal a začalo to blikat, jo? Tak jsem říkal, to je asi někdo, jako, kdo tady je čerstvě jako uložený, jo? Kdo by je pohřbený. Takže říkám, to je jako ve skutečnosti, teďka ten projev. No a potom, když jsme skončili to natáčení, jo, tak vlastně ten den, co jsme tam byli, tak tam opravdu jsem zjistil, že tam někdo jako byl, kdo pak následně měl pohřeb. Jo, jako. Takže tam, kdybych s ním začal komunikovat, tak se s ním dalo, protože to bylo úplně čerstvý ještě, jo, tak se s tím dalo jako s tím dotyčným si tam popovídat, jako jo. Co se nechtěl, to nebyl záměr. Záměr byl lidem sdělit informace o paranormálních jevech tak, jak je to ve skutečnosti. Jako. Tak, jak o tom mluvím teďka. Jinak mám školu, protože jsem se pustil do velikého projektu vzdělávání v oblasti paranormálních jevů. Aby ti lidi získali ty informace prostě, tak pořádám vždycky každý rok kurz, jmenuje se o Basic. Takový začátečnický kurz, kdy každý si osahá, jestli to chce dělat nebo nechce dělat, protože je to i včetně ty komunikace. Jo, že to každý může vyzkoušet inflagranty na místě, kde opravdu jsou. Jo, entity a my je odsud neodvádíme, protože na to ani nemáme právo, ale vždycky slušně, když tam přijde s ústou, s pokorou, tak oni jsou schopni říct pár slov. Jo. Dotyčnej lidem. No a z toho pak vyplývá vzdělání, jo, kdy vlastně člověk může studovat tuhle tu soukromou školu a když ji dokončí, tak má velký předpoklady se stát jako profesionálním vyšetřovatelem paranormálních jevů. Takže zná i techniku, zacházet s technikou, jak se zachází s kamerou, jak se natáčí video, jak se analyzují fotografie, jak se analyzuje to EVP, jak se provádí vykuřování. Jo? Je tam o teologii, je tam o té liturgii, jo? Jak se provádí ten obřad. Jo? I nějaká fyzická příprava, která je tam nutná, technická příprava, takže ten člověk tam prochází za nějaký období, třeba dvou, tří let, prochází obrovským tokem informací, ale hlavně praktického výcviku. Super, moc děkuju, to já určitě všechno dám do popisku tohohle podcastu. Můžu říct, to je na proutkarybrno.cz. To je na této stránce, protože tohle jsou kurzy, vlastně kromě těch proutkařských, který tam mám, a já jsem nazval Ghost Hunters Academy, protože jako když jsem zadal jakýkoliv název, tak ty vyhledávače to moc neberou. Jako škola a takový, to je nesmysl. Jo. Tak jo. Když jsem dal tento název, tak přece jenom už je to známá věc, takže když si někdo zadá Ghost Hunters Academy, tak už to tam najde. Super. Moc děkuji, Jaroslave. Já bych vám chtěla moc poděkovat za rozhovor. Už tady spolu mluvíme přes hodinu a půl, což je úplně šílený a myslím si, že... Já čas. No, utíká to hrozně, je to hrozně zajímavý. A já bych vás chtěla ještě takhle na závěr ještě jednou poprosit, jestli byste vlastně mohl posluchačům říct všechny stránky, ať už Facebook, webové stránky a prostě věci, kde vás můžou najít a přesto vás můžou třeba kontaktovat. Takže Facebookový mám Přátelé stránek a skupiny EPRV777. Jo, to jsou ty naše. Pak je Facebooková je paranormálníjevy.cz. Jo. A pak je webová stránka je EPRV777.cz. Jo. A pak je o té škole proutkarybrno.cz.
Jo? Super. Tak tady na všech těchto stech a jinak kontakt na mě, jo, je epr.v777@seznam.cz. E-mail. Super, tak já to určitě dám dolů do popisku a vám bych chtěla ještě jednou teda hrozně moc poděkovat, že jste na mě dneska udělal čas, poděkovat vám za rozhovor, myslím si, že to bylo úplně úžasný a že to bude posluchače hrozně moc bavit, takže vám děkuju, doufám, že vás to taky bavilo a jo, ještě jednou děkuju. Kde to potom najdu? Najdete to na YouTube a najdete to i v podcastových aplikacích na Apple Podcastech a na Spotify. A já vám určitě... na YouTube je to... Je to na mém, já vám klidně potom pošlu odkaz na můj kanál, abyste si to mohl, posílit. Vyjde to příští pondělí, to vyjde. Budu rád a budu sdílet i na tým svým kanále. Tak jo, tak vám moc děkuju a mějte krásný den. Mějte krásný den a rádo se dělo. Děkuju moc, naschledanou.